Pozor! Televize Kino Svět přichází s dosud neznámými explozivními dokumenty. Čeká na vás ještě více záhad a paranormálních jevů. Nově z kriminálky. Nově katastrofy. Nově záhady medicíny. Pane Bože. Nově se vydáte na cesty vesmírem s Carlem Saganem. Čeká vás předpověď počasí, kterou mají světové televize pro rok 2050. A bude toho víc. Na televizi Kino Svět od 23. února.